slunečního videa a dneska teď jsem krásně nasvícený. Dneska jsem krásně nasvícený, protože jsem dneska zde se mnou kámoš Kenny. Včera lidi! No a dneska. Lidi a ještě poutazník. Možná si kdybyste koukat na Kristýna Pepechová, můj kanál, dělá tam nový salta, prostě třeba tam žeru 12 donutů, takový prostě pičoviny. Tak jo, tak mrkněte na něj, samozřejmě na mě, a dej ty tam aspoň 50 000 lajků. A na tohle video taky, a na jeho taky. A teď krásně svítíme a čau.